Že sultán řekla, že jestli se v haremu stane jediný incident, tak nechá všechny pomocníky vyhnat. Naše situace není dobrá. Nespouštěj z těch holek oči. Když nám teď sultán odešel do války, válide sultán je tím, kdo tady bude velet. To je zřejmé. Chce to opatrnost. Ale jak udržete na úzdě Hirem? Vykračuje si, jako by byla sultánova žena. Podívej, jakým způsobem mě volá. Já ji naučím poslušnosti, jen mě sleduj. Běž. Co se zase stalo, Hirem? Siklim Ago, slíbil jsi mi dávat hodiny. Chci se naučit všechno. Už to nevypouštěj z úst. Nejsem Siklim, ale Simbil Aga. Napřed se nauč mluvit. Moc si mě zarmoutil, Simbil Ago. Přála bych si, aby sultán, až se vrátí z výpravy, viděl, jak se Hirem naučila od Simbila Agy všechno, co jí mohl předat. Odpoledne se budeme učit. To zvládneme. Neprodukuj se tu a nikoho neprovokuj. Jdi. Přišel Kasim Paša, sultánko. Jděte, Daj, chci s ním mluvit o samotě. Málide sultán, je mi velkou ctí, že jste mě ochotně přijala. Vítejte, Kasime Paša. Gratuluji vám k nové funkci vezíra. Můj syn učinil velmi dobré rozhodnutí, že vás pozval sem do paláce. Vaše zásluhy na rozmachu říše jsou nám známy. Věřím, že budete v tomto duchu pokračovat. Máme tu jednu záležitost, o které bych s vámi ráda mluvila. Prosím, valide sultan, co mohu udělat? V harému je jedna otrokyně, která mi velkou měrou přirostla k srdci. Je původem z Ruténie, jmenuje se Hirem. Stala se muslimkou. Je krásná, moc dobře vychovaná a také je všestranně nadaná. Prošla-li vaší výchovou, pochybovat o jejich vybraných způsobech by nebylo na místě. Ohledně Hirem bych měla jeden návrh, který by vás mohl zajímat. Sofie, 17. červen 1521. Výsosti, navrhuji tři fáze. Nejdříve bychom dobili pevnost Šabac. Na to vnikneme do oblasti Srem. A pak už pochodujme na Budin. Šabac je bezvýznamná pevnost. Neoslabujme se. Nejdříve oblehneme Bělehrad. Když ho dobudeme, zasáhneme Ludvíka přímo do srdce. On nás přece čeká v Budíně. Výsosti, všichni víme, že je bělehradská pevnost nedobytná. Nikomu se to nepovedlo. Jestli v Bělehradu utrpíme porážku, tak nálada mezi vojáky bude velmi špatná. Ale pokud dobijeme Šabac, bude postup rychlejší. Co říkáš ty, Ibrahime? Nemám právo zasahovat, ale plán Ahmeda Paši je správnější. Lépe to promyslel. Věru, moc pěkně si to řekl. Tohle je taktika. Skutečná válka se nedá plánovat.
Naším cílem je Šabac. Než se vydáme na Bělehrad, počkáme na naši flotilu. Veličenstvo, Osmané prošli Sofii. Mají mnoha tisícové vojsko. Jen ať dorazí. No tak pojď, pokračujeme. Žádné čekání. Budeš-li čekat, zemřeš. No tak. Souhlasit se vším, co řekne Válide sultán, tak není čeho se obávat. Ještě je třeba porodit prince. Ano. Symbil Ago, velmi ráda bych napsala dopis sultánovi. Chci mu napsat o své lásce. Ale píšu špatně. Budu diktovat a ty psát. Ale já nejsem tvůj písař. Řekni Nigar Kalfie. Už toho bylo dost, Hirem. Mám moc práce, odcházím. Nechoď, Symbil Ago, ještě mám tolik otázek. No tak to už stačilo. Hirem se po celé dny jenom učí. Nezvedne od knih hlavu. Dokonce ani nevydá hlásku, Válide. Sultánko? Syn Kasima Paši Bátur Bey z Edirne vás přijel navštívit. Ať přijde, prosím. Daj, jděte a udělejte, co jsem řekla. Vítejte, Bátur Bey. Zmínil se vám Kasim Paša o té věci? Ano, Válide sultán. Vaše výsosti, sultáne, jste zdrojem mého štěstí. Hirem se toužebně a s pokorou klaní k zemi, kterou poctíte svými kroky. Sultáne mého štěstí, žár odloučení spaluje mé srdce? Jakoby mi ho měl vyrvat z těla. Zůstala jsem bez dechu, sultáne. Ajše, odejdi. Nechoď bez zavolání. Chci jen něco ze skříně. Nic nebude. Řekla jsem jdi. Zavři dveře. Hlupačka Ajše. Napiš ještě tohle. S rozpolceným srdcem. Zhroucena vnitru. Přesně. Piš, Nigar. Jak budeš chtít odeslat tenhle dopis Hirem? Ty piš. Já něco vymyslím. Honem, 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 honem. Tak co, ochutnal už šerbet? Synku. Šeger Ago, co se děje? Celá kuchyně je na nohou. Pro koho to děláš? Dáje Hatun přišla. Že prý máme na večer hosty. Jaké hosty? Vždyť já o ničem nevím. Honem, synu, honem, rychle, rychle. Válide sultán má dnes večer hosty. Vás také určitě očekává. Na čí počest je ta hostina? Gilšach, nachystej mi krásné šaty. Dnes večer se musím líbit. Ještě jednou, prosím, čti.
To už stačí, už je pěkný dost, dopsali jsme ho. Povodeň mých slz. Nic nezastaví. Tohle odloučení je horší než smrt. Ano, tohle napiš. Ajše, řekla jsem ti, do tohoto pokoje máš vstup. Hirem, děvče, vzpamatuj se. Daj, Hatun, račte, prosím. Valide sultán tě zve do sultánské zahrady. Valide sultán? Ona už mě má ráda? Ano, má tě moc ráda. Obdivuje se ti. Nigar Kalfo, pomoz jí. Válide mě má ráda. I Sulejma mě má ráda. Tvoje flotila galér připlula. Uvidíme, co dokáže. Podstata věci nespočívá v galérách. Podstatné je, že velitelem tohoto obrovského vojska je sám sultán. Bezmezně věřím ve vítězství. Dny, kdy se stanete slavnějším než Alexandr Veliký, jsou blízko. Vyrazíme. S trpělivostí. Ta bude klíčem k vítězství. Dnes je krásně. Podívej se na ty růže. Hirem Hatun, natrhej mi kytici těch růží. Válide výsosti, ty růže jsou krásné jako vy. Hned vám je natrhám. Čeme krev? Ach ne. Doufám, že to Hirem moc nebolí. Nebolí určitě ne. Buďte bez obav. Hirem je jenom rozmařila. Je skoro večer, pojďme. Nigar Kalfo, ať ke mně přijde večer Hirem na večeři. Rozumím, výsosti. Sultánko? Gelfin. Přišla jsi tak potichu, že jsem tě neslyšela.
Píšu dopis. Ibrahimovi? Ne, píšu Zembili Hodžovi. Samozřejmě, že píšu Ibrahimovi. Ale jak ho doručit, aby se dostal k němu? Výsosti, Válide Sultan vás čeká. Před chvílí se po vás ptal. Má sultánku, vaše oči jsou zde, na břehu Dunaje. Září ve vodě, v noci i v mé duši. Nemůžeš spát, Ibrahime? Můj pane. Tajíš přede mnou něco? Jak bych mohl, Bůh chraň. Já jen... snažil jsem se o báseň. Ale oproti vašim byla tak směšná. Nechci, abyste ji četl. Ty jsi ale, Ibrahime. Rozesmál jsi mě. Rozesmál si mě, jak to umí jen Hirem. Daje? Co Bátor Bey? Líbila se mu? Líbila je slabé slovo. Byl přímo unesen. Thank you.
Hirem, pojď se mnou. Očte, provinila jsem se. Dostanu trest? Pojď a neboj se. Dáje Hatun, kam to tedy jdeme? Bojím se trestu. Chcete mě zase zavřít? Jsem zase otrokyní? Otroctví ti skončilo, Rutenejská. Jsi vysvobozená. Jedeš jako nevěsta do Edirne. Sultán Sulejman na mě čeká v Edirne? Válide sultan tě vdává za syna vezíra Kasima Paši. Já budu nevěsta sultána Sulejmana. Budu jeho choť. Ohluchla jsi snad. Slyšíš dobře, co ti říkám. Vdáš se za syna Kasima Paši a odjedeš do Edirne. Nacpi si to do té hlavy. Z paláce odjíždíš hned zítra. Můžeš být ráda, že jsi dopadla takhle. Ne. V žádném případě ne. To nepůjde. Neodejdu z paláce. Sultán Sulejman... Neber si do úst Sulejmanovo jméno. Rozhodla tak válide sultan, takže odjedeš. Je to rozkaz. Válide sultán, Bůh požehná. Zbavili jsme se té rutenejské otrokyně, sultánko. Doufejme, že se nic nepokazí. Nevypouštěj z úst. Chtěla bych vidět, jak se teď ta otrokyně tváří. Odjíždí. Doufám, že tam, kam odjede, zažije své peklo. Doufejme. Bavíš se dobře, Máhidevran? Díky vám, je to úžasná noc, sultánko. Odteď nás čekají ještě krásnější dny a noci. Je to tak, Hatidže? Jen ať se náš sultán vrátí živ a zdrav. Nic jiného si nepřeju, válide. Jdi do své komnaty. Pláčem tu nic nezmůžeš. I zítra vyjde slunce. Chci si promluvit s válide sultán. Chci, aby mi odpustila. Honem, do svého pokoje, rychle. Neblázni, Hirem. Hodně štěstí, nevěsto. Žádná nevěsta nebudu. Palác je můj, nikam nepůjdu. Jsem sultánova žena, milovaná žena. Hrát si se mnou je zakázáno. Zemřeš!
Dáje Hatun, odveďte tuhle nevychovanou otrokyni. Nejsem otrokyně. Jsem Hirem! Sultánka Hirem! Ahmede Pašo, ty si vezmi jednotky ze Smedereva a okamžitě vytáhněte na pevnost Šabac. Bosenský guvernér Balibej se postará o Chorvaty a na Sedmihradsko, ať zaútočí syn Mihala Beje, Mehmed Bey. Tedy nejprve šabacká pevnost. Brány vyrazíme nejdřív tam. Výsosti, měli bychom se ale bez otálení vydat i na Budín. Velkovezír Piri Paša, který se připravuje na obléhání Bělehradu, by se k nám měl brzy přidat i se svými oddíly. Neměli bychom dělit svoji sílu, ale začít... Ahmede Pašo, když sem dorazí zbytek flotily Pulak Mustafa Pašo? Dorazí co nevidět. Za 5 dní je tady. A v téhle věci má Ahmed Paša pravdu. Bělehrad leží na Sávě a Dunaj na těžko přístupném místě. Dole je pevnost a město je na kopci. Dobývání musí mít 2 fáze. Co ty na to, Ibrahime? Výsosti, dovolte mi říct. Nevyvolá stažení Piri Pašových vojsk a konec obléhání v nepříteli dojem, že jsme se lekli a dali na ústup? Neotře se to vírou janičářů a vojska? Rozumím. Tuhle věc bychom měli detailněji prodiskutovat. Ibrahime, zavolej guvernéry a Beje, ať přijdou. Jsou teď pro nás ti nejpovolanější. Viděla jsi, co dělala ta nestoudnice? To jí našeptal ďábel, aby se byla. Prý, že nikam nepůjde, že ona je sultánovou manželkou. Ha, ať si uvědomí, kdo je sultánova žena. Sultánko, ona se jen vyděsila. Proto se vyjadřovala tak drze. Ta půjde. I kdyby si oči měla vyplakat a puknout zlosti. Já nepůjdu, nikam nepůjdu, nepůjdu. Radši umřu, než abych odešla, nepůjdu. Nepůjdu! Hirem, uslyší tě, nekřič! Nikam nejdu! Proč se zlobíš? Co jsem ti udělala? Ty jsi taky zmije, protože jsi v tom namočená. Věděla jsi, že mě vyženou. Zavři pusu! Já nikam nepůjdu. To nedokážete vyštvat mě odsud. Pošlete do Edirne mou mrtvolu. Umřela jsem! Sultáne, umřela jsem! Vyhrál jsem, Ibrahime. Co se ti honí hlavou? Výsosti, nevydali jsme se na cestu, abychom dobili Bělehrad. Vzdali jsme se jeho obléhání. Vzpomínáš si? Loni jsme se při lovu jelenů ztratili v horách u Sart. Začalo se smrákat. Hledali jsme cestu zpět, ale vracelo nás to na stejné místo. Zrovna v tu chvíli se z lesa vynořil dřevorubec. Když jsme mu vše řekli, ukázal nám nejkratší cestu ven. Když už ti někdo ukáže cestu, je snadné následovat jí. Rozumím vám, pane. Promiňte, zachoval jsem se netrpělivě. Dobrá, pojďme. Nenechme tam pány čekat.
Výsosti, přeji vám pěkné dobré ráno. Ještě jste vůbec nic nejedla? Ne, zatím nemám chuť. Řekněte jim, ať to odnesou. Celou noc jsem nemohla zamouřit oka. Sultánko, trápíte se tím, co prováděla včera v noci Hirem? To ne. Co zas provedla, mluvte. Tak do toho dá je. Celou noc křičela, že nikam nepůjde. Vidíte ji, jak je hubatá? Ať hned přijde. Troufalkyně. Ajše, kde je Hirem? Nahoře, teď je u ní Symbil Aga. Nebyla k umlčení, určitě jí nadává. A co se stalo? Křičela, že nikam nepůjde a nevdá se. Řekla, že zemřela. Plakala až do rána. Seknem, Ago, slituj se nade mnou, prosím tě, udělej něco, zachraň mě. Ubohou Hirem. Nedělej mi to, Hirem, už není v mých silách ti pomoci. Nikdo se nemůže stavět Válide Sultan, vždyť by mě to stálo hlavu. Dala jsem ti moc zlata, jaká škoda. Unes mě, ukryj mě. Ehe, co pak mi nerozumíš? Je konec, odsuď pocuď, zkrátka jdeš. Symbil Ago? Symbil Ago? Počkej, Nigar Kalfo, už jdu. Válide Sultan si nechala zavolat Hirem. Teď poslouchej. Nemluv hlouposti v přítomnosti Válide Sultan. Cokoliv řekne, přikývni, nebo přijdeš o tu krásnou hlavičku. A teď jdi. Honem, běž. Tak jdi. Bosenský guvernér Balibej a smederevský Hisrev Bey čekají na zasedání rady. Dobrá, a ti hned vejdou. Kdo jsi, že si troufáš stavět se proti mým rozhodnutím? Co si to dovoluješ? Tohle tě učili v harému? Co řeknu já, to platí, rozuměla jsi? Sultánko, jsem nevinná. Ty mlč! Neopovažuj se! Tvoje vina je obrovská. Dopustila se nenapravitelných přečinů. Měla bych ti nechat stít hlavu, ale já tě dobře vdávám. Nemůžu si ho vzít. Vždyť ho vůbec neznám. Stala jsem se muslimkou, sultánko. Je to pro mě bolestné. Zmlkni. Neber si naše náboženství do těch svých úst. Dáje, okamžitě ji odveďte. Už ji tu nechci ani vidět. Do večera ji vypravte na cestu, ať odjede. Výsosti, já nemůžu odjet. Nemůžete mě provdat. Já jsem těhotná. Sultáne, Bělehrad leží na soutoku Dunaje a Sávy. Když dobijeme tohle místo, zasadíme těm bezvěrcům ráno. Bělehrad je klíčem k celému Uhersku. V Budínském hradě se Ludvík výtečně baví, ale dobít sám Bělehrad, to znamená zlomit prokletí vašich předchůdců. Piripaša se už vypravil obléhat hrad. Co říkáš ty, Hisrevebeji? Výsosti, Balibej má pravdu. Každý poddaný ve Smederevu je připraven za vás položit život. Ale k tomu budeme potřebovat most. Budeme-li mít most, pohodlně se dostaneme ke hradbám. A pak už nás odtud nikdo nedostane. Dorazila nová děla, s nimi překonáme i Dunaj.
Můj pane, dozvěděl jsem se, že dnešní noc se na hradě Zemunu prý koná svatba. Takže všichni se budou veselit a spí se do němoty. Udeříme dnešní noc na hrad Zemun? Dobrá. To je skvělá zpráva, Hisrave Beji. Shromáždi muže. Budín může počkat. Naším cílem je Bělehrad. Zítra se začne stavět most. Můj pane, vy s námi také potáhnete na Zemun? Dnes změníme svatební oslavu ve vítěznou. Víš, co s tebou udělám, jestli lžeš jen proto, aby ses nemusela vdávat? Ano, výsosti. Ale já nelžu. Jsem těhotná. Čekám syna sultána Sulejmana. Buď sticha. Daje, odveďte ji do pokoje a zamkněte ji. Ví někdo, že jsi těhotná? Nikomu jsem to neřekla. Skutečně? Jak to, že jsi se nepodělila o takovou zprávu? Prý je to nebezpečné. Nemám to nikomu říkat. Nebo způsobím potíže. A já i dítě zemřu. Uvidíme, z čeho budou potíže. Odveďte ji. Je možné, že mluví pravdu Dáje. Já bych od ní čekala spíš lest. A co když je to pravda? Co řeknu Kasimu Pašovi? Už jsme ji jeho synovi slíbili. To je ostuda. Obrovská ostuda. Sultáne, Ahmed Paša dobil šabatskou pevnost. Naše věhlasná vlajka byla vyvěšena. Bůh žehnej všem udatným bojovníkům. Zdar našemu vítězství. Usměj se trochu, André. Nemysli už na sultána Sulejmana. Je ještě daleko za těmi kopci. Večer spolu jedeme do Zemunu. Hrabě Ariel se žení. Pořádá hostinu. Trochu se pobavíme, André. Zábava. Jedem. Jedem. Zakázali mi vycházet. Co ti udělala Válide Sultan? Řekla mi, abych mlčela. Že se musím vdávat. Já na to, že nemohu. Že jsem těhotná. Ale nejsem. Lhala jsem jim. Až vyjde pravda najevo, dají tě popravit. Uteču jim. Schovej mě. To já přece nemůžu. Budeš muset, Mario. Nějak to uděláš. Kalf, zavři se. Pověz, kdy odsud odjíždí Hirem? Nebo bude svatba tady? Tady žádná hostina nebude. Zbalí si saky paky a odjede do Edirne. Tam se koná veselka. Ty buď bez obav, práce navíc ti nehrozí. Tomu nevěřím. Valide sultán ji přece nepustí jen stranečkem. Ať je to jak chce, tuhle dívku měl sultán moc rád. A co bude dál, Symbil Ago? Co když se zeptá, až se vrátí, kde pak je Hirem? Nezeptá, nezeptá. Sám řekl Valide, aby ji provdala. Služebné prohledali všechno, ale nenašli tě, Symbile. Řekla jsem jim, že já tě najdu hned. Že musíš být v kuchyni a že se tu cpeš. Znám tě jako vlastní boty. Procházeli jsme účty, Dáje. Ptala jsem se tě, Šeker Ago.
Nemáš co na práci? Hleď si už svého. Vlastně, pravda. Vždyť jsem chtěl jít do sklepa. Už jdu. A co se děje, Dajhatun? Začala jste mě postrádat? Hirem prohlásila, že je těhotná. A můj bože, to ne! Ta je jako kočka. Zdá se, že je s ní amen a hop a zas vyskočí na vlastní. Nevěřím. Ani Valide tomu nevěří. Myslí si, že lže. Dobře si s Hirem o tom promluv. Vím, že máte dobré vztahy. Vy dva.